Trendy Express. Ladíte Trendy Express na 90,3 FM, no a mým hostem dnes Michal Nikodem, vztaholog. Michale, ahoj. Ahoj, Báro. Ty samozřejmě jako vztaholog, už jsme tě tady měli, už jsme se o tom bavili, ale přece jenom já si myslím teďko právě možná po tom návratu z těch dovolených začne jako zase ten trošku stresík, děti do školy, práce, potom že lidi začnou myslet jako na Vánoce a trošku se nám budou zblázňovat, si myslím, takže se jim možná bude hodit nějaká ta pomoc. Pojďme si ale se vrátit taky trošku jako back to basics, jak si vůbec vlastně říct, OK, potřebuju terapii, ano, ne, jako prostě jestli si mám sobě říct třeba nějaký 3 otázky a když si 3 ty otázky zaškrtnu, že ano, tak je to možná čas jako si na tu terapii zajít a potom se dneska dostaneme i k tomu vůbec, jak najít správného terapeuta a správnou terapii, protože těch možností je nepřeberný množství, samozřejmě jak dojít k tomu nějakému v uvozovkách řeknu správnému konci, jo? I když ona je to jako vždycky cesta, tak je na to prostě nějaký jednoduchý jako test, ale když si zajít k terapeutovi, nebo potřebuju terapeuta, když si položím tuhleto jako otázku, tak... Ono většinou všechny věci týkající se psychiky a nějakých těžkostí a starostí nejsou tak jednoduše identifikovatelné, jako když tě třeba začíná bolet v krku, jo, to víš, že tě bolí v krku, nebo začínáš mít angínu, nebo nevím co, ukopla si spalec, takže vlastně to nějakým způsobem bolí. Zatímco když bolí duše, tak my vlastně nevíme, co to je, my vlastně nevíme, co se děje. A poznat ten pravý moment, kdy někoho vyhledat, to opravdu jakoby neumím poradit, ale ze zkušenosti terapeuta nebo i ze své vlastní zkušenosti je to tak, že lidi chodí většinou až v momentě, kdy si opravdu nevědí rady, opravdu nevědí, co dělat, opravdu jsou tak úzký, že všechno se jim sype, doma se s něma nikdo nebaví, práci nevědí, co mají dělat, protože toho je tolik a nějakým způsobem nezvládají a tak dále a tak dále, takže je to spíš velmi individuální a asi bych tady na tuhletu otázku odpověděl ne úplně přímo, ale řekl bych jako pozorujte se, kolik času třeba denně myslíte na daný problém, který vás zrovna tíží. A pokud toho času je opravdu hodně a ta pohoda se spíše mění v nepohodu, tak si o nějakou pomoc řekněte. Není to možná i takový jako... Já chápu, že samozřejmě jako v Česku přece jenom takový to stigma, že jakože vlastně vyhledáváš nějakou jako pomoc, co se psychiky týče, to si myslím, že padlo poměrně jako nedávno, že hodně strašně dlouho jsme si z toho dělali srandu z těch amerických filmů, jak tam jako všichni mají toho svého terapeuta, přece jako u nás ti stačí zajít na to kafe s tou kámošku a tam se to jako vyříkáte přece ty problémy a to je jako ono, ale je to možná něco jakože celkově nám chybí nějaká jako psychohygiena, že se to vůbec jako neučíme a málo kdo umí jako vlastně fakt jako zacházet se svými emocemi, pocity a ne ještě o tom jako mluvit s někým jiným, že to je možná, nejsme trošku jako ve stavu jako společnost, že všichni potřebujeme terapeuta. Jako společnost, nejen česká společnost, ale veškerá společnost, čím bohatší společnost, tak tím více psychických potíží máme, protože na ně máme čas a na ně máme vlastně peníze. A moje terapeutka, nevím, jestli už jsem to tady říkal nebo neříkal, ale moje terapeutka vždycky říkala, zdraví lidi, jakoby u vozovkách zdraví lidi, psychicky zdraví lidi, tak všichni potřebují terapeuta. Mm-hmm. Minimálně 2 roky nějakou terapii. A nemocní lidi tak potřebují psychiatra. Trendy Express.